Určitě všichni víte, co je T-Launcher, ne? No tak pro ty, co žijou pod kamenem, je to vlastně cracklej Minecraft. No a samozřejmě nelegální, ale musím to říct od začátku. T-Launcher vytvořil spíš jako ukrad ruský vývojář, hacker, no, jako experiment v roce 2013. A možná si říkáte, proč to Microsoft prostě nějak nezruší, ale je to jednoduchý. T-Launcher se pořád updateuje a díky tomu je hodně těžký ho prostě vymazat. A potom tady je další věc a to je T-Launcher Premium, slyšte správně. V zkratce si platíte za výhody v cracklém Minecraftu, který vám má nahradit originální placený Minecraft. To už si prostě radši kupte normální Minecraft. Reálně jediný výhody, co dostanete, je rychlejší načítání hry, akorát, že to vlastně není rychlejší. Potom prej dostanete technickou podporu, kterou vlastně nedostanete, a mod, který si můžete stáhnout zdarma. Další plus, nebo spíš minus, je to, že spolu s T-Launcherem můžete stáhnout i pár virů. Stane se to, když T-Launcher stáhnete třeba přes Ulož to. To už vlastně neexistuje, no ale tak to je jedno, chápete mě. No další špatná věc jsou mody. A to kvůli tomu, že T-Launcher si zaplatil mody od jiných lidí a pak to dal na svoji stránku nebo prostě na ten launcher zdarma, takže vlastně kradou. Jo, ještě jsem na něco zapomněl. Udělali si vlastní prostě server list, akorát tam nejsou ty nejlíp hodnocený servery, vlastně jsou tam jenom ty, co si nejlíp zaplatili. Na závěr bych chtěl říct, že si klidně stáhněte T-Launcher, jenom si prostě dávejte pozor, odkud si ho stahujete a celkově prostě si dávejte pozor. Doufám, že jste si video užili a jestli jste ho dokoukali až sem, tak jste vlastně úplně borci. Podle mě nikdo ho sem nedokouká. Nic hezky a zdar.